Dámy a pánové, já vás vítám u tohle svého nového týdenního vlogu. Já jsem tady původně chtěl hrozně moc natáčet na Starfestu, který je tady společně s Majálesem, ale já jsem přišel, ty vole, a kámo, tady jsme začali podpisy. Tady se táhla fronta až někam tamhle do prdele, dozadu. A já říkám, OK, tak jo, tak se na to stihnu. 2,5 hodiny, ale všechno máme hotový. A já se teď jdu holky zeptat, jak to dopadlo. Tady jakoby nejsem jako účinkující, vystupující, ale od Real Jerky. Holky, kolik bylo podpisových karet? Nevím, ale jsem vyřízená. Takže doufám, že jsem udělal radost lidem nějakým dneska. Asi jo. Ano, tady třeba bagetáku jsem udělal radost. Přesně. To je takový maskot náš youtuberský. Ten byl už na všech. Ty jsi byl na všech youtuberských táborech, ty jsi byl úplně všude. Já si pamatuju přesně takovýhle záběr máš někde z Week Vlogu, když jsi jezdil na Speedo na Geek Campu a bylo to úplně stejný, tak jak je to teď. Jen jinde a v jinou dobu. A taky jsem ti říkal, že jsi všude. Je to možné. Je mi to jasný. Ale i lidi, co koukají na týdenní vlogy od začátku a vím, že jich několik je, jakože to si děje všechno. Tak si to najdou a řeknou mi číslo toho vlogu kam. Každopádně, já asi teďka už pofrčím, takže jsem toho tady moc nenatočil. Byla to sranda se tady zase objevit. Martin byl v přestrojení celou dobu ještě s čepicí, tyva. A nikdo ho nepoznal, ty vole. Ale já taky ne, já jsem tam podepisoval a koukám se a člověk mi přijde povědomý, že jo, tak se koukám zpátky, já se pojám a říkám, tyva, to je Martin. A když jsem si sundal kšeltovku, tak každý mi, oh, můžu se s tebou vyfotit? No vidíš, akorát nás nechtěl pan sekuriták pustit, protože máme pásky prodejce místo artist, takže jsem úplně mimo. Bychom neměli co dělat. Nakonec jsme to teda nějak vyřešili, ale chápu, je to jeho práce. Takže teďka razíme, já se jdu ještě koukat na OKTAGON. Tak jsem na hotelu, koukám teďka na OKTAGON. Nevzal jsem si notiz, tak koukám vlastně na mobilu. Není to úplně top, ale aspoň provizorní řešení. Každopádně ono to asi vidět nebude, ale my jsme si vzali jeden z mála volných hotelů, který tady byl, kvůli tomu, že vlastně tady Majáles. No, teď není vidět nic, každopádně tohle to je Eden a my z pokoje máme výhled na trávník a na celý stadion, protože tady hraje Slávie. Ne, že bych byl Slávie, to ne, ale tenhle ten hotel jsme měli ověřený právě už kdysi na YouTubingu, že se nám tady líbilo, tak jsme si řekli, že si sem zajedeme, protože ono se tady i relativně dobře parkuje a mají tady v pohodě pokoje. Tohle co jsme třeba tady i dostali jako dárek, plus teda flašku proseka, kterou jsem polovinu vypil. Takže tady teďka chilluju. To už jdem na to, čepo, jdem na to. Tak jo, dámy a pánové, máme ráno, teď už je ten stadion samozřejmě líp vidět, nevím, proč jsem ho natáčel v noci. Takhle to tady vypadá vlastně. Je už jak je to ještě prázdný, když dneska odpoledne už se tady bude hrát. Na tady každopádně chodí lidi a připravují to. No, nicméně, my teďka jedeme za kámošema, projdeme nějaký obchodňáky v Praze, když už jsme tady v tom hlavním městě, že jo. Každopádně včera jsem to měl míchat, no, dal jsem si prosecco, víno a pivo, teda v malém množství všechno, ale míchal jsem to, vole, ve 30 letech, co jsem se dozvěděl až po 30, že když to budu míchat, tak mě bude bolet hlava, vole. Dorazili jsme domů, vzal jsem kameru, jel jsem do studia, natočil jsem tady pro vás další videjko. No a dneska, dámy a pánové, přijede speciální host, protože teďka pojedu ještě do našeho druhého studia na podcasty a bude to člověk, o kterého jste si asi nejvíc psali, ty vole. Já vám to nechci prozradit, nebo takhle, strašně chci, ale nemůžu, protože chci, aby to pro vás bylo úplně extrémní překvapení, ale kámo, posadete se, ty vole. Oh, ježišmarja, já se to tak hrozně těším. Náš speciální host přijede zhruba za nějaký 3 hodiny. Točit to asi nebudu, fakt to chci jako překvapko, ale ty vole, yes. No, jdu to tady trošku pobalit a frčím. S Martinem jsme opět shledáni, tentokrát v našem přirozeném habitátu. Martinovi bych chtěl ještě jednou takhle i do videa poděkovat, že si vzpomněl, protože já mám ve čtvrtek narozeniny, nebo vlastně pro vás jsem měl. A on mi koupil dárky, normálně. Já vám je pak ukážu. My nicméně teďka půjdeme ještě nakoupit nějaký Fruitissima. Já jsem koukal, naše Fruitissimo, Hype Energy by Hypecast, co máme vlastně ve všech pobočkách Fruitissima, je normálně na dáme jídlo, takže pokud takže pokud nechcete jít do obchodě jako a koupit si Fruitissimo jakoby naživo, můžete si ho objednat přes dáme jídlo. Takže tam už je taky, tak to klidně koštěte. A myslím, že je tam v nabídce hnedka na začátku, hnedka nahoře, že by tam mělo být. Tak objednáme. No, takže jedeme nakoupit věci, ještě nějaký vody a v 1 hodinu za chviličku přijede host. Dámy a pánové, máme 7:30 večer, máme hotovo dneska, teda jeden host, jedno Only Boys a ještě jeden bonus, který dáváme na Hero Hero, ale co vám můžu říct, už jsme úplně s Martinem vyřízený. Dneska prostě ta energie po tom hostu šla dolů, jako ten host byl v pohodě, super, s tím podcastem jsem, jako z něj jsem nadšenej. Dneska prostě není úplně počasí, asi bio na trojce, protože fakt jsme jako udavený, jo. No, tady vidíte, že Martin usnul, takže to znamená, že má nehlídaný věnec. Jsi zbrdnul, vole! Tak já jdu radši dál, on už pustil sebeobranu, ty vole. Já jsem jak dikobraz, já se baním. Já cítím ohrožení. Martine, volím si tebe, banitý útok.
Takže teď už razím domů a dneska už budu jenom relaxovat. Je středa, já jsem opět slaměný vdovec. Martě jela teďka do večera do Prahy, takže opět jsem se rozhodl, že tady jednu místnost, do které jsme se teďka dlouho nepodívali, musím trošku vyklidit. No, ale je toho tady docela dost. Já půjdu každopádně na to, potom mě ještě čeká nějaký stříhání, nějaký editování. Na příští středu tady dodělávám teďka jedno videjko. Každopádně teďka mi dorazily tyhle ty Niceboy Bluetoothový sluchátka, na který mám pro vás i slevový kód, takže na ty se teďka podíváme. Tak jo, mám to tady, já už jsem teda od Niceboye několikrát ukazoval různý sluchátka, ale tyhle ty jsou opravdu jako nejvíc vyladěný, který jsem tady zatím měl. Mám je v černý, ale na Niceboy stránkách jsou i v bílým a jmenují se Hivepins 3 Enk. To ANC Active Noise Cancelling. Za chviličku vysvětlím. Každopádně, abych se na ně nejdřív chtěl podívat. Jsou zase stylově v takovýhle krásný krabičce a nabíjejí se USB-Cčkem. Tahle ta krabička třeba i slouží jako powerbanka na ty sluchátka. Protože tyhle ty sluchátka tak sami o sobě, když je naplno nabijete, tak vydrží hrát až 10 hodin. Případně samozřejmě s nima můžete telefonovat. Ale když je dáte do té krabičky a třeba někam jedete prostě na víkend nebo na výlet, což se teď na léto hodí, tak ta krabička je sama o sobě dokáže nabít ještě na dalších 30 hodin, takže vlastně máte celkově 40 hodin na jedno jediný nabití. Tak já se spáruju teďka s telefonem. Opět si uděláme pokus, jak je těžký spárovat tyhle ty sluchátka. Hotovo. Ježíš, já jsem vždycky tak nadšený z toho, když to je tak mega jednoduchý. Takže asi tak 2 vteřiny, no, super. Tak, máme nasazený, paráda. Když je mám naplno, tak jsou celkem hlasitý, ale znějí mega dobře. Každopádně, abych chtěl říct, že tyhle ty sluchátka jsou i pro gaming. Jsou totiž propojený Bluetoothem 5.3, který nemá žádnou prodlevu. A samozřejmě jsou i dotykový. Takže nemusíte vůbec hrabat na telefon, aby se si přepínali skladby, zvedali hovory nebo si třeba pauzovali písničky. Jinak ohledně toho, co znamená ten Active Noise Cancelling, tak to je vlastně funkce, třeba u těchhle z těch právě sluchátek, že to potlačuje zvuky z okolí, to znamená třeba rušnou silnici, nebo když jste v letadle, případně třeba když jedete v autě, tak to úplně potlačí ten hluk a vy si pak třeba filmy nebo písničky můžete užívat naplno. Zároveň ale i díky bezpečnosti Niceboy myslel naopak. To znamená, že tyhle ty sluchátka mají i funkci ambient. To je, jak říkám, pravý opak, je to kvůli bezpečnosti, například když chodíte ven běhat nebo se procházíte, tak to přidává do té písničky ještě okolní ruch, aby se vám nic nestalo, věděli jste, že třeba kolem vás projede auto nebo cyklista. Což je třeba osobně za mě hodně skvělá věc. Kromě toho, tak ty sluchátka ještě můžete sparovat s aplikací Niceboy Ion, kde si pak zvuk těch sluchátek můžete nastavovat dle libosti. Mně tak vlastně došlo, že jsem vám vůbec neřekl ten slevový kód. Já jsem na to úplně zapomněl. No, ten slevový kód je STAKE20, to znamená na tyhle ty sluchátka až do 9. května máte 20% slevu. Což si myslím, že je hodně solidní. Takže už třeba rodičové teďka můžete něco dát svým dětem třeba za vysvědčení, pořídit se to už pro jistotu teďka, nebo ke dní dětí, případně vy ostatní, pokud chcete kvalitní bezdrátový sluchátka se všema těma funkcema a tou extrémní dobou výdrže, kterou jsem tady vlastně říkal, tak Niceboy Hivepins 3 Enk máte v popisku videa. Určitě se na to podívejte a nezapomeňte využít můj slevový kód STAKE20. Tak myslím, že mám všechno uklizený, ještě jsem udělal 2 pračky. Ideální muž v domácnosti. No a taky jsem vykydal celýho králíka, no. Co ty čudlino, jak si to tady se mnou užíváš takhle ve dvou? Přesně to jsem si myslel, že řekneš. No, teďka je 10:45, takže já si jdu pustit hrdiny a jdu relaxovat. Protože i video už mám sestříhaný a teďka se rendruje. Dámy a pánové, je čtvrtek. Ano, přesně tak, dámy a pánové, dneska mi je 31. To je strašný, jak to letí. Ještě před pár měsícema jsem měl oslavu 30. narozenin. Každopádně, pokud si říkáte, že to tady je trošku zakouřený, tak ano, já jsem teďka točil videjko a řekl jsem si, že už hodně dlouho jsem nepoužil můj kouřostroj, tady je. A na dnešní videjko neříkám, že se úplně hodil, ale použil jsem ho. Chvilku jsem se tady dusil, ale pak jsem si řekl, že bych to možná mohl začít větrat. A teď už je to dobrý. Každopádně, sice mám narozky, ale teďka právě pracuju. Domů pojedu zhruba za nějaký 2 hodinky, takže teď tady mám nějaký věci, co budu ještě editovat. Ale Marta mi řekla, ať se na dnešní den udělám volno, jako odpoledne, protože prej si pro mě něco připravila a pojedeme do Prahy. Tak jsem na to mega zvědavý, co to bude, ty vole. Začínám se toho bát, co vymyslela, ale uvidíme, necháme se překvapit. Tak už jsme na cestě do Prahy. Marta řekla, že bude dneska moje osobní řidič. Když mám ty narozeniny a přišel jsem na to, co je to za ten narozeninový dárek. Ani mi to Martě nemusela říkat, nějak jsem si to vydedukoval. Koukám na tvůj tachometr, víš, jak jedeš. Co děláš? Nic dobrý. Jedeme do VIP kina na nový Strážce galaxie, takže na to se mega těším.
a já se teda těším i na ty rauty, co mají být v tom VIP kinu. No, nikdy jsme tam nebyli, jdem si to s Martěou očíhnout, takže pokud se tam bude moc točit, tak tam pro vás taky něco natočím, ať víte, jak to tam vypadá třeba. Ohledně VIP kina, tak ty rauty, ty fakt byly hezký, byly tam pici, byly tam jako saláty a další věci. Marťa si něco dala, já ne, protože jsem se chystal právě na takový to neomezený množství popcornu a načosek, který si tam by the way taky můžete dát, protože tam na to měli speciální skříně, kde to už bylo navážený a vy jste si proto mohli chodit jak před filmem, tak pak klidně v průběhu filmu. No a pak tam byly mega pohodlné sedačky, které byly sklápěcí jak na nohy, tak na záda. Ladies and gentlemen, máme páteček, včera to bylo super to kino, ale jelikož jsme přijeli domů fakt jako hodně pozdě, tak už jsem nenatáčel, každopádně nějaký moje dojmy, tak něco malinkýho, kratulinkýho jste vlastně mohli vidět teďka, ale to jsem natáčel na telefon, protože úplně si nejsem jistý, jestli do kina by mě pustili s touhle kamerou, že jo. Zážitek to byl každopádně skvělej, fakt ty sedačky byly mega pohodlný, úplně bych se tam vyspal. Ohledně toho filmu, jo, tak já nevím, jestli už jste byli na Strážcích galaxie 3, ale ten film je jako vtipný, jsou tam nějaký funny momenty, ale je strašně smutný. Tam je to i o originu toho Raketa, já vám to tady nebudu samozřejmě spoilerovat. Já jsem třeba upřímně jako měl tak 4-5 momentů, kdy jsem tam opravdu jako v tom kině chtěl začít plakat, ale jako hodně brečet, ty vole. Já už měl úplně oslzelý oči a říkal jsem si, vole, jsou vedle tebe všude lidi, protože ten sál byl plnej, nebudeš tady přece jedinej brečet, ty vole. Ale jako kdybych v tom kině byl sám, tak bulím jak svině. Takže nějaký citlivější jedinci, který prostě se vžijou do toho filmu, tak doporučuji si tam vzít nějaký kapesníčky. Ale film super, ten se mi líbil. Každopádně dnešní ráno mi začalo úplně skvěle. Normálně před barákem najednou byly holky z Royal Jerky a přivezli mi tady dort, takže na ten se mega těším, protože tam jsou ty višně v hořký čokoládě, kámo. Zároveň mi ještě přivezli masíčko a popcorn, takže holky moc děkuji. No a já jsem vám slíbil jednu věc a to, že se vlastně podíváme, co mi Martin dal k narozeninám. Protože ohledně Marti, tak už to víte. A ohledně Martina, tak děkuji ještě jednou, tady jsem dostal tyhle si dvě krásné taštičky. Jsou tam věci, které vám ukázat nechci, protože si je připravuju na příští týdenní vlog. Teď mi to spadlo skoro, ty vole. Každopádně, hele, co fotograf může dát youtuberovi, jo? Jsou tady věci na vousy, ale pak je tady třeba i tohle, což je vlastně fukárek nebo takový čistidlo na objektivy. Filtr na objektiv. Super, přijdu k nějaká beauty vlogerka, že dělám takový haul. No a pak něco na vousy, protože jak vidíte, máme velmi upravené a mužné. Tady ještě olejček, to až bude Marťa líbat, tak si úplně bude sklouzávat huba. No takže tady jsou nějaký věci, každopádně Martin mi toho dal víc, ale jak říkám, to si nechám do dalšího týdenního vlogu, protože tam mi to i tematicky bude sedět. No každopádně, zatímco tady stříhám tenhle ten týdenní vlog, tak pokud jste viděli week vlog z minulého týdne, tak jste určitě zaregistrovali to, že tam streamoval klučina, který se jmenoval Nemesie a už streamoval týden a já jsem mu dal velký donaty. Prodloužil jsem mu to sem do pondělí. Teď máme teda pátek, o týden díl, on už možná streamuje 14 dní, já nevím. A jdeme se podívat na to, jestli je pořád on online. On furt ještě streamuje. Kámo, děláš si kozy, ty vole. Ještě 8 hodin mu zbývá, já myslím, že bychom mu to opět mohli trošku prodloužit, abych mu to prodloužil aspoň do té soboty. To je zabiják, ty vole. Já si říkám, že to je možná takový první v úvozovkách šikanování tím, že někomu dáváte peníze. No hele, já vím, že jsi vzal dovolenou, takže ti to trošku ještě prodloužit asi. Ale nebudeme dělat žádný blbosti jako minulej týden, možná. Co to vidí oko mé? Neme má za 5 kilo panáčka, no tak ho jdem trošku takhle při pátečním dopoledne ožrat. Dej si panáka, Neme. Už je druhá, já jsem měl na snídaní hned panáka. No tak si dalšího. Hned co jsem vstanul, už jsem kopal zelenou. Děkuji strašně moc, blázinku, za dalších 500 Kč. Neděkuji, pošlu ti ještě několik. Let's go, co tam padne. A republika. Shit. Ale jinak dávám prostě panáka za 100 Kč každý pátek. To dneska nedělej. Pak díky moc, hej. Hlavně za to sdílení, jako samozřejmě ty peníze úplně nejvíc. Ale co je pro mě nejvíc, je prostě to sdílení. Na tvoje včerejší narozky, pane, konečně jsem už děkuji. To teda popojedem, kámo, ještě nemáš tušení, jak popojedem, vole. Ani to neodkládej tu flašku, vole. Jenom na dno. Jak na dno? Změň to, kámo, nebo umřeš dneska. Pak je to tvoje přání, abych si dal jenom jeden? Dej si jeden, protože ti pošlu za chvilku další. Prostě... LOL. Nikdo další mu poslal prachy. Ty se ožereš jak hovodu. Kašlete na to už, prosím. Republika. Yes. I to proč se raduju, nemusím jít do ledničky. Děkuju moc, fakt. Už neposlejte donate, jenom co chci, tak prostě choďte tady, zase někdy přijďte. Já se z vás pěcu. Na zdraví. Normálně jako nezapím, jo. A vzhledem k tomu, že máme sabaton,
streamuju prostě půl měsíce v kuse. Půl měsíce v kuse, tak asi s dovolením to zapiju, jo? Protože, vole, vy jste rebelové, vole. Ne. Jednou na dno. To je blázen. Jak na dno? On mi pošle, On mi pošle 1000 korun, abych si dal na alko. To je nejdražší limonáda v mém životě, vole. Tak si toho váš. Já si budu připadat blbě, já vždycky dodržuju pravidla. Přijde steak a zhatí mi mé plány, prostě. Já to jdu roztočit, ale jednou pana si ještě za to dáme. Ježiši, ty dobytku, něco, vole. Protože jak on tady pošle 1000, já se z toho nenapiju. Republika, dobré, republiku nechávám. Vždycky republika. Na alko, takže to mám jako vypnout, jo. Aj ne, posílej už nic. Stejčku! A ještě jednou stejčku na tvé narozky. To okno vyskofilo, famo? Jak to naféknul? Děláš si ze mě už srandu? Já tu budu zas 24 hodin, tu poslal ještě 6,5 tisíce! Teď? Jo! Já už toho nemůžu, vole! Hej, otevři pupek, malý dostane normálně tež. Ty vole, ty ses úplně zbláznil. Hej, já si jdu nad velkou panušáku. Týdenní vlog zdravím. Já taky zdravím do týdenního vlogu. Steak lidi, mě chce zabít, pomoc. Jestli chcete přijít, budu moc rád, ale prosím vás, už nic neposílejte. Steakovi dejte prosím vás odběr z 10 účtů, jo, lajky, na zdraví, a žije steak, tak normálně český Mr. Beast. Oh. Na zdravičko. Kdybych ho dal zase do popisku, tak se mrkněte na Nemeho, co hraje v sobotu. Snad to stihnete, snad bude ještě streamovat. Bývá mu 24 hodin. No nicméně, my teďka ještě na pátek jdeme pryč a já teďka pojedu za mamkou do nemocnice, protože včera jí tam poslal doktor, takže si ji tam chvilku nechaj, kdybyste chtěli vidět víc na jejím Instagramu, se o tom rozpovídala. Ale evidentně prostě já už asi nevím. Nejdřív ji trápilo něco s břichem, pak vlastně měla rakovinu, teďka má zase něco s břichem. Já doufám, že už to kurva bude všechno brzo dobrý. Takže jedu koupit nějaký věci, abych se za ní stavil a pak mě ještě čeká dostříhání toho týdenního vlogu. Tak už jsem zpátky z nemocnice, mamka teda nic moc, ale už jí aspoň kapačkama dávají nějaký antibiotika a další věci, které teďka potřebuje, takže věřím, že to brzo bude dobrý. Každopádně všem jsem vám chtěl poděkovat za to, že jste mi popřáli k narozeninám. Ještě jednou děkuju moc. Psali jste mi fakt jako spoustu zpráv, většinu z nich jsem fakt jako stíhal přečíst, takže jste mě tímhle si mega potěšili. Ohledně výhry na Hero toho iPhoneu, tak to budu dělat až příští týden, protože tenhle ten týden jsem to opravdu nestíhal. Každopádně teď tam vyšlo další hodnocení OnlyFans, takže kdybyste se tam chtěli podívat, v popisku na Hero Hero máte taky odkaz. Mějte se každopádně krásně, zítra se, no nevím, jestli těžte, ale bude 20 faktů na Adolfa Hitlera, to z toho důvodu, že vlastně 8. května v pondělí, tak je státní svátek, konec druhé světové války v Evropě, tak se to i tak trošku docela hodí. Takže to uvidíte zítra v 10, mějte se hezky, ahoj.